Dámy a pánové, jenom abyste si to zapamatovali, ani ne rádoby nádoby, ani ne rádoby nádobí, ale rádoby nádoby. Ano. Dobrý. Jenom jestli jsem to pochytil jako správně. Tak, dámy a pánové, dalším naším rétorem je můj taktéž dlouholetý kamarád. Jmenuje se Jakub Vespe Vosáhlo. A co on vlastně dělá ve svém životě? Tohle. A bere za to peníze. Vždycky přijde na nějakou firemní party nebo na nějakou prostě oslavu, zkrátka kamkoliv, kde ho pozvou na nějaký firemní večírek a tam kouzlí nebo hypnotizuje nebo dělá mentalistu. A dámy a pánové, chápu, že spousta z vás se dívalo na seriál Mentalista. Ale on neumí řešit kriminální činy jenom tím, že přijde a... Aha, to byla tvoje matka, co? Ne, tohle to neumí, ale umí něco jiného a k tomu možná dneska dojde. V každém případě, další fotka, zase bych vám ho trošku ukázal z jiné perspektivy. Tady jsme spolu v Amsterdamu a on mě učí zapalovat si jointa bleskem. A jsme tam vlastně, tohle je Vašek, jsem já, Vespe a fotí to Šamr. Tak pojďme dál na další fotku. Tak tady tuto fotku, to je taková ta jako fotka, o kterou jsme se možná pokoušeli úplně všichni ve svém životě. Takový to, hele, něco je v dálce, vole, jak to chytím, vole, nebo prostě, jo. A já jsem byl ten strůjce, já jsem jako, my když jsme tam byli, tak já jsem jako říkal, hej, vole, jako to nějak prostě vymyslíme, ale nevěděl jsem, že se mi omylem zaplo natáčení videa před tou fotkou. To znamená, že vy teďka si můžete užít, jo, jinak jsem to nestih, jo, jak vidíte, jako běžím na to místo, chtěl jsem dělat jako, že mu kouřím maják. Nestihl jsem to. A nyní teďka si můžete užít to video, které vlastně jsem nevěděl, že natáčím. Tak, super. Dělej. Tam si možná si klikni úplně. Sedni. Jo, ano. Třeba víc roztáhnout nohy až... Tak. No. A musím se trošičku tam. Tam a ruku po, jo? Ne, ne, a já chci kurva vidět ten spičenej, vole, maják. Jako dá. Ježíš. No, tak, dobrý. Já kurva nevidím maják. Zapoň se, to vypadá jako kdyby ti z klína stál takový velký šulin. Takže se zapoň. Což je docela vtipná záležitost. Tak. Jsem nějak já? Ano, tak. Tak, super, jo, dobrý, teď kompozice jako práce. Níž ruku nebo? Ježiš, počkej, ty dej ruku blíže k němu. Blíže k němu. Běž ještě k němu. Dobrý, tak. Super, paráda. Tak a ty schovej hlavu Vašku dozadu, aby to vypadalo jako, že to je... Vespeho ruka. No, tak to bylo takové trochu odhalení mého pedantství, jak jsem... No, ujel jsem si na to. Pojďme na další fotku. Tady tohleto je také fotka, kterou jsem našel na Vespeho Facebooku. A vy si můžete tady všimnout, tady tyhlete krabice, tady takhle jako vlevo, dole. A to je, on to takhle jako dal se vzkazem tuhletu krabici na sídliště v Havířově, kde bydlí, odkud pochází. Ale co vám mám povídat? Jakub Vespe Vosáhlo je prostě dobrý člověk. Přivítejte prosím potleskem Jakuba Vespe Vosáhla.
Dobrý večer, dámy a pánové, ten rozhovor začíná vždycky stejně. Čím ty se živíš, já mám chuť se pobavit, já řeknu, hej, já čtu myšlenky. Cože? Přesně tak. Jako vy, stejná reakce. Jak to funguje? Hej, normálně, znáš seriál Mentalista? No znám, tak takhle ne. Takhle to nefunguje. Tak mi přečti moje myšlenky. Vždycky to tak je. A v ten moment já sahám do kapsy, vytahuju papírek a na něm je napsáno, tak mi přečti moje myšlenky. A v ten moment ten mudla, co sedí naproti mě, prostě říká, ale to by řekl každý. A já šahám do kapsičky. Kolik tam těch papírků máš? Takže to je moje práce, to je mentalismus. A tak vy se dobře smějete, super, tak pojďte na pódium. Tak, zatleskáme. Ano, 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 tak pojďte, madam, zatleskáme mojím asistentům. Vy taky, pojďte, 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 pojďte. Tak, no taky, pojďte, pojďte, pojďte. Tak, jeden vedle druhého, takhle, jeden vedle druhého, do řady, do řady, do řady. Tak, taky pojď, no. Tak, a teď já vám ukážu, co je mentalismus, jo, protože vy, slečno, s tou černou šálou a nádhernými brejličkami, jak jste se teď zatvařil, tak jo, vy. Ano nebo ne, věříte na čtení myšlenek? Jste normální? Proč nevěříte na čtení myšlenek? A vidíte, a dál už lidi nemají odpověď. A to je moje práce. Čtení myšlenek existuje. Jinak bychom spolu nemohli komunikovat. A každý z vás to dělá každý den. Když někdo rozšíří nozdry, když udělá tady tohle. Vy to víte, když vám uhne pohledem. Když se vám dívá pořád do očí, tak vy víte, že vám lže. Protože jinak by člověk normálně přerušil oční kontakt. Tak to funguje prostě. A teď už to víte, jo? A vy teď budete ti, kteří tady veřejně ukážete svůj jazyk. Jediné, o co vás poprosím, je, abyste přesně dělali kdykoliv, cokoliv vám řeknu a děláte. Protože oni vás teď vidí jenom jako 5 náhodných lidí. Vidíte na nich někdo něco zvláštního, pokud ano, promluvte teď, nebo navždy mlčte. Výborně. To vidíte vy. Ale co vidím já? 2 páry. Nevidím jen obyčejné lidi, solisty, vidím 2 páry. Člověka, který je křen. Navíc. Ale je tady v páru. Kontroluje očima, jestli je v pořádku to, že tady teďka je, a to, že já ho použiju ve svém promo videu na YouTube. Oni nikdo neví, že budou na YouTube. Že je uvidí 10 000 lidí v mojem YouTube kanále. A proto to uděláme tak, že vy si projdete místo a vy, slečno, pojďte mezi kluky konečně. Tak. Výborně. A teď už nevidíte 2 páry. Ale když budete chvíli koukat, tak zjistíte, že oni na sebe sem tam kouknou, jo? Tak to prostě chodí na světě, jo? A tady máme balíček karet. Jediné pravidlo pro vás je, že jakmile uvidíte kartu a uložíte si ji do hlavy, zavřete oči a říkáte si v hlavě furt dokola jenom tu kartu. Nic víc, nic méně a pak už jenom posloucháte můj hlas. Pokud rozumíte, tivněte hlavou. Můžete se smát, o tom žádná, jo? Tak, muži v černém tričku, kterýž to nemáš vůbec žádnou image, řekni kdekoliv stojí. Stop, ulož si do kartu, zavři oči, zavři oči, zavři oči, dobře, jinou, o, zavři oči, koukej, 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 zavři oči, viděl jsi jednu aspoň? Tak, slečno, vy se dívejte teď směrem tam, ty se dívej směrem tam, vy se dívejte směrem tam, ty se dívej směrem tam, ne, ale stůj tady, nevěnuj se, v klidečku. Jak se jmenujete? Veroniko, tak řekněte kdykoliv stop, já se nebudu koukat. Podívejte se, uložte do hlavy, v pohodě, zavřete oči. A hlavu dopředu směrem k divákům, velmi dobře, už to děláte předem. Kdekoliv stop, kouknout, zavřít oči. Jo, zavřít oči. Veterinář, musíte tu instrukci zopakovat 2x i 3x. Tak, jenom nechte zavřené oči, tak řekněte takový stop, uložit jednu, nic víc, a jenom zavřít oči a neustále dokola si opakovat.
Neustále dokola, všichni, nechte zavřené ty oči, to je přesně ono. Poslouchejte můj hlas, který se vám líbí. To je poslední. Tak vidíte, atleta, nebo aspoň to zkouší. A... je to takový ten typ, který prostě si nerozmyslí ten cukr a dá si ho, ale ty rozmyslí si každou kolu a tak a tvaroh sem tam hodí radši ovoce než sladké, nemluv, já teď říkám jaký si. Tak, řekni jakýkoliv stop. Ať mě takhle podívat, uložit a nechat zavřené oči. Tak, já poprosím tady, jestli to podržíte, všichni nechte zavřené oči a poslouchejte jenom můj hlas. Společně teď totiž budeme experiment, kdy všichni v sále si budou moct vyzkoušet číst vaše myšlenky skrze podprahové signály. Vy budete vytvářet podprahové signály a to tak, že budou až nadprahové, to znamená půjdou vidět. Ale budou nezvyklé pro naše publikum, přesto můžete všichni vyzkoušet. Každý z nich myslí na nějakou kartu ve své hlavě, vy nevíte na jakou, oni neví na jakou, jen každý ví na tu svou. A poslouchají můj hlas. A jakmile já lusknu, jediné, co chci, aby všichni najednou vyplázli jazyk a nechali ho vyplázřívej, ale nechali zavřené oči. Výborně, nechte ho venku. Tak. Výborně, můžete se smát, ale nechte ho venku, bojujte s tím. On bude chtít jít dovnitř, ale nechte ho venku. Teď s námi jako s publikem budete komunikovat jenom svým jazykem. Jakmile lusknu, potvrdíte jazykem, že rozumíte, to znamená, zavrtíte ano. Velmi dobře, velmi dobře. Tak přestaňte vrtět, ale nechte jazyk venku. A teď pozor, budete vrtět jenom jazykem. Budete odpovídat jenom jazykem, nesmíte kývat hlavu. Neho venku, ty chlapče bez imič. Ty víš, že mluvím k tobě, je to vyčerpávající. Brunetka vystrčí ten jazyk. Tak. A teď pozor, jakmile lusknu 10 vteřin, vám bude šíleně tleskat publikum, budou se vám všichni dívat na špičku jazyka a pokusí se uhádnout alespoň jednoho, dva, tři, čtyři nebo pět, protože vy budete svým jazykem kreslit svoji myšlenou kartu. Vypláznout ten jazyk! Veterinářu spí? Ne, výborně, ví, že o něm mluvím, pokud ví, ať řekne ano. Velmi dobře. Atlete, ty mě slyšíš? Super. A hej, s tebou nemluvím, ty, co nemáš imič. Ty nejsi žádný atlet. Takže pozor, všichni jazyk ven, zavřít oči, dodržte tu hru. A jdeme na to, jak milé lusknu, publikum začne tleskat pištěr a vy budete 10 vteřin co nejrychleji špičkou jazyka kreslit svoji myšlenou kartu. Teď, publikum šíli! Všichni schovejte jazyk dovnitř, ale nechte zavřené oči. Každý z vás teď viděl nadprahový signál. Vy víte, jakou informaci k vám vysílali. Že každý z nich kreslil nějaký obrázek. Kreslil nějaké číslo, kreslil nějaký znak. Milí stojící se zavřenýma očima, dobře poslouchejte, já si to projedu ještě, protože jsem to zkoušel s 8 lidma, ne vždy se to povedlo. Poslouchejte dobře. 7 srdcová, 4 křížová, 5 piková, eso křížové a dáma srdcová. Pokud jste slyšeli svoji kartu, ukloňte se hluboce až ke kolenům teď. Thank you.